Ahoj děti, podíváme se na stranu 25. Prohledneme si úvodní žlutý rámeček, o čem pak je zaokrouhlování. Tak jo. Při zaokrouhlování na tisíce je výsledkem takový tisíc, který je danému číslu nejblíže. Číslo 500 zaokrouhlujeme k vyššímu tisíci. Tak tady budou nějaká pravidla. Čísla, která mají na místě stovek 0, 1, 2, 3, 4 se zaokrouhlují dolů. Tady jsou příklady. 498, tak to je někde tady. Na místě stovek je čtyřka, čtyřku zaokrouhlujeme dolů, takže žuch až na nulu. 498 je přibližně 0. Další příklad, 2126 na místě stovek jednička, čili k nejbližší nižší celé tisícovce. Rovná se přibližně 2000. To není všechno, tady je další pravidlo. Čísla, která mají na místě stovek, pětku, šestku, sedmičku, osmičku, devítku, se zaokrouhlují nahoru, čili na vyšší nejbližší celou tisícovku. 3501 rovná se přibližně, tady je pětka, nahoru, čili k nejbližší vyšší tisícovce, čty, rovná se přibližně 4602, to si můžeme tady ukázat, to je těsně zde, na místě Stovek šestka a jedeme nahoru k nejbližší tisícovce, rovná se přibližně tisíc. Celé tisíce se zaokrouhlením nemění, to je jasné, tři tisíce rovná se tři tisíce. Takže pojďme se podívat do prvního cvičení, přečteme si zadání, zaokrouhlete daná čísla na tisíce. Takže když zaokrouhlujeme na tisíce, zajímá nás, co je u stovek. Řád stovek. Tady je pětka. Pětku zaokrouhlujeme kam? Nahoru. Takže je to přibližně 8000. Další. 8259. Na místě stovek dvojka, zaokrouhlujeme dolů. To je vlastně přibližně také 8000. Tak, to byly dv moje dvě ukázky. Nyní tužka papír a zkuste dodělat ten zbytek na chvíli si přerušit video a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak máme, pustili jste si opět video, máte zaokrouhlené na ta čísla. Já mám Ačko a Bčko správně, takže se ještě podíváme, jak to tady bylo. Šestka nahoru, čili čtyři tisíce, čtyřka dolů, devět tisíc, pětka nahoru, tři tisíce, tohle to se zaokrouhlí samo na sebe. Tady čtyřka dolů, takže 7000 a tohle je zajímavý. 139, jednička dolů, takže když zaokrouhluji 139 na tisíce, takže vlastně nemám nic. Tohle to je zajímavé. Takže naučili jste se, připomněli jste si, jak zaokrouhlujeme na tisíce. Není to nic těžkého, to zvládnete.